Evropský den melanomu, který každoročně připadá na 14. květen, vznikl v roce 1999 v Belgii. Od té doby se nebezpečí vzniku melanomu připomíná v celé Evropě. Na tiskové konferenci 9. května právě o prevenci hovořil profesor Petr Arenberger, přednosta dermatovenerologické kliniky Fakultní nemocnice Královské Vinohrady. Od roku 1970 se zvýšil počet nových případů maligního melanomu asi 6x, to znamená z původních asi 3 nových případů na 100 000 obyvatel máme dnes téměř 20 nových případů na 100 000 obyvatel. Ten nárůst zřejmě souvisí s několika faktory. Za prvé, populace přežívá delší dobu, ale u toho maligního melanomu to není až tak rozhodující, protože maligní melanom vzniká i v časnějším věku. A tam hrají roli především přirozené a umělé zdroje ultrafialového záření, to znamená jak sluneční světlo, tak třeba i chození do solárií a pochopitelně ježdění na lepší dovolené, čili my už letos a vůbec v letošních posledních letech tedy jezdíme nejen k moři v létě, ale i v zimě, takže vůbec kvalita života se zvětšuje a s tím i tyhle ty pěkné dovolené. A další roli hraje také snižování ozonu, množství ozonu v atmosféře. Od té doby, kdy se to sleduje, to znamená od 60. let, pokleslo množství ozonu asi od průměrné, tedy asi o 20 Dobsonových jednotek, což je asi kolem 8-9%. To na první pohled nevypadá moc nebezpečně, ale znamená to, že se zvyšuje průnik ultrafialového záření do atmosféry asi na dvojnásobek, to znamená asi na 16%, a tím riziko vzniku kožních nádorů na další dvojnásobek, čili kolem 30%. A to už je významné. Další riziko je i v tom, že jsou velké výkyvy v množství ozonu v atmosféře, takže třeba předminulý víkend byl pokles množství ozonu asi o 20%, a to znamená, že vlastně krátkodobě stouplo riziko vzniku kožních nádorů asi o 80%. Kožní nádory v podstatě už tvoří zhruba čtvrtinu všech nádorů u člověka, čili jsou to nejčastější vůbec nádory, s kterými se člověk může setkat. Je potřeba stále informovat veřejnost v tom smyslu, že ultrafialové záření je to jediné, co můžeme v prevenci kožní rakoviny sami ovlivnit, a je potřeba začít už v dětství. Děti do jednoho roku by se neměly vystavovat sluníčku vůbec, a dneska je moderní, a když se podíváme třeba v Austrálii, tam je to naprosto běžné, že děti do 5-6 let, dokonce i starší, dokonce i dospělí v té Austrálii nosí ochranné oblečení proti ultrafialovému záření. To jsou takové ty lehké tkaniny, které ale mají certifikát, že fungují třeba jako faktor 80, čili tohleto plážové oblečení je skutečně něco, co je potřeba kombinovat s ochrannými prostředky, čili s fotoprotekcí, krémy a dalšími prostředky. Krémy jsou určitě dobré, ale my s nimi neumíme dobře zacházet. Zaprvé nedáváme dostatečné množství. To znamená, když jedete na dovolenou s dětmi, tak v podstatě s jedním dítětem vymažete to běžné balení za 500 korun asi za 3 dny. To nikdo nedělá, protože musí se každé 2 hodiny domazávat, zvlášť když se děti koupou ve vodě, tak se to snadněji smývá, čili několikrát denně je to potřeba domazat a v dostatečné velké vrstvě. Další riziko je v tom, že vlastně to ultrafialové záření propouští, nebo ty krémy propouštějí některé části toho ultrafialového záření. Snadněji se filtruje krátkovlná složka toho ultrafialového záření a méně snadno ta dlouhovlná, čili vždycky se něco propustí. A když máte ten obleček, tak zaprvé máte jistotu, že pod tím oblečkem je jasný filtr nejen proti těm krátkým vlnám, ale i těm delším vlnám, a navíc je to i pro ty rodiče pohodlnější, a navíc děti to mají rády. 14. května si zájemci mohou nechat bezplatně vyšetřit znaménka v řadě kožních ambulancí. 2 ambulance jsou k dispozici i v Centru preventivní onkologie Masarykova onkologického ústavu. Za posledních 30 let se počet výskytu melanomů zvýšil 4x.